Přátelé, je to tady. Naše flotila se blíží k našim nepřátelům z Konistie. Než zaútočíme na jejich vesmírnou stanici, tak samozřejmě budeme potřebovat ještě další lodě. Budeme muset jít trošku nad limit, opravit to, co teď máme. Tak. Nádhera. Tak, jsme na orbitě. Možná jsme tu měli udělat přístav, no ale... Vidíte, to byla taková válka narychlo, to je hold vždycky problém. Když člověk příliš spěchá... Tak... Nádhera. Jedna loď, druhá loď, třetí loď. A větší námořní kapacita, to nám neuškodí. Koukám, že z bitvy jsme dostali hodně ve věci vítězství. Možná na ty posilání nebudeme nutně čekat. Prostě tam rovnou skočíme. Mělo by to být víceméně bezpečné. A počkáme na posily. Zničíme zatím stanice nepřátelské. Tak, protože tím aspoň zamezíme jakékoliv pořádné hospodářské činnosti. A možná bychom mohli udělat, jak se tomu tak říká, pár těžebních stanic. No dobře, teď jsem tak nad tím přemýšlel. Trošku díl, trošku možná složitěji, než to bylo nutné, ale co se dá nadělat. Tak, krása, loď je skoro na místě. Aspoň systém trošku prozkoumáme a uvidíme z první ruky. A helme se. Tady mají stavitelskou loď, tu bychom měli pokud možno sejmout. Ale zaútočit teda na ten přístav, to bych si teď netroufnul. To mi asi dáte za pravdu, že na to nemáme. I když by bylo krásné, kdybychom měli. Co bych vám dal za ty minerály, za víc minerálů, no. Máme dost energie. Kde máme třeba lidi ještě? Kucí, co vy na to? Tak, 4 energie měsíčně a vy nám dáte... No, 3 minerály, to není zlý. My vám dáme ještě mapy. A dáme vám... No to je asi tak všechno, co můžeme, no. Vzali to, krása. Hehe, to je dobře. Ne, nevzali, dobře, sorry kluci. To jsem vám teď nějak moc věřil, zničíme aspoň ty stanice. Je mi jedno, co tam těžej, ale zničíme to. Ježišmarja, ne, ne, už nás střílí jich. A základna pryč, to jsem nečekal. 12 dní to nás zlikvidou do té doby. Zlikvidou, zlikvidou, pryč, pryč, pryč. Dobrý, fuj. Ježišmarja, no tak, to jsem si mohl myslet. To jsem si mohl přesně myslet. No vidíte to, zase tak jednoduchý to není. Lehce jsem je podcenil. A když říkám lehce, tak myslím, že docela solidně. No nevadí, tak jako flotila se opraví. Tu válku z čistě dlouhodobého hlediska vlastně musíme vyhrát. Divil bych se hodně, kdyby jsme ji nějakým zázrakem prohráli. Tak. No. No jasně, že se jim do toho nechce, když neprohrávají tak těžce, jak by mohli. Hleďte, autokanon, to je hezká věc. To by jsme mohli, to by nám mohlo ve válce docela pomoct. Podstatné je, že ta válka pro nás není v tuhle chvíli tak destruktivní, ale teda asi jsme si ji mohli vybrat v lepší čas. To jako zpětně za to musím uznat. Kluci, kam pak vy to letíte? No leďte zpátky, teď to nemá smysl. Tak, tak. Protože naše flotila, než se vrátí, to bude chvilku trvat. Tak, spojíte se, výborně. Jako dobrý, my to rychle napravíme, že jo, ale... No, že bych z toho teda měl radost, to asi úplně ne. Rakety by nám jako proti stanici v zásadě mohly lehce pomoct, protože budou mít větší dosah, ale...
To nebude to zásadní, no. Motory nám taky nepomůžou, to nemusíme vůbec řešit. Nemám z toho radost, nemám. Lodičky, spojte se. Tak, nádhera. No a ještě jednu loď potřebujeme, respektive dvě. A čekal jsem víc, no, čekal jsem víc teda. Hele, Japatani. Kapitalisti, materialisti, militaristi, no. Otázka zní, kde bydlejí, že jo. Jestli někde, kde to je naše sféra za... ono. Tak, jako nevadí. Ty nás asi úplně v blízké době štvát nebudou. Tak, zdá se, že flotila se opravuje, což je dobře. Ta jejich vesmírná stanice je hnus. To vám teda jako něco řeknu k tomu, no. To jsem nečekal. Nharská... Nharský režim nevypadá moc přátelsky. Respektive vám můžu bezpečně říct, že přátelský není. Kde vlastně bydlejí kluci? Tady! Ježišmarja. To vůbec není hezký. No, kluci, jako vás musíme prostě zlikvidovat. Aby jsme tady odřízli... tyhle totalitáře další a otrokáře. Vůbec, jak to tak vidím, Aenové vlastně vedou takovou krásnou, upřímnou válku za zrušení otroctví. No to je dokonalý. My jsme takový sympatiáci, až to bolí, to vám řeknu. Potřebujeme těžební stanice, no to je naprosto bez debat. Co tady? Je tu trojková, což není vůbec špatný. Tak jdeme. Gvesiborská civilizace. Hledáme se na ně v renesanci. No jo. To vám přejem, tohle je všechno náš vesmír, my se o vás postaráme, nebojte se, kuci. Tak, no. Dobře, kdo pak tady nemá práci, ty nemáš, to tak budeš dělat jídlo, to je jednoduchý. Bohužel, chtěli jsme ty stanice, já vím, no, ale... Co vám na to mohu říct, když nemáme jídlo, že jo? To je takovej docela naschvál problém. Tak, budeš dělat jídlo. Jakmile to půjde, to samý se vlastně... ty dělají ty minerály. Tak, to taky potřebujeme. No dobře. Tak, co s tou flotilou teď? No podíváme se tam, uvidíme, jestli bychom neporazili jejich lodě. A jakmile to půjde, tak zkusíme udělat nějaký ty stanice konečně. Povím vám, že to docela teda koním dneska. Asi se dost nesoustředím, to bude určitě přesně ono. Tak, jedna loď navíc se nám bude hodit. Každou chvíli, ale nebudeme ji asi teď fakt dělat. Kde máme tu konstrukční loď? Tady, super. Tak, kdybychom těžili všechno v tomhle systému, tak jsme za vodou, jako. Ve finále. Blbý je, že ta válka nás jako staví do nepříjemné pozice, co se týče frubalavů. Sice máme zatím podobnou sílu, ale... Dobře. Tak, kluci, máte tisícovku, leďte tam. Jenom se tam podíváme, nebudeme na ně útočit nějak, jo, jenom se podíváme, hleďte. Teď nemají lodě svoje. Což je fajnový, tohle je super. Ta rychlejší kolonizace, ale není to teď pro nás úplně to hlavní. Tak, podíváme se tady. A jenom, a oni mají červí díry. Lidi, oni jezdí na červí díry, to je jednoduchý. Víme, co máme dělat, zlikvidujeme tu stanici. Tím jim znemožníme další přesuny snad na chvíli. No, biolaboratoře potřebujeme. A můžeme poslat ty čtyři nové lodě. No, ještě kdybychom na to měli samozřejmě minerály. Ale ty dostaneme. To není tak zásadní problém. Nádhera. Já jako my tu válku vyhrajeme, jenom prostě na ní měla proběhnout asi lepší příprava. Jak to, že nemají kde pracovat zase? A že oni tam jsou nepřátelé teď. No, jsou tam. A víte, co, on to není problém nutně. My tam prostě se vrátíme na chvíli. Tak, rychle pryč. Rychle domů. E.T. volá domů, jak to tak bývá. Uděláme ještě jednu těžební stanici tady na Yundiu. To nám dost pomůže i s údržbou lodí. Tak.
Tak, a mezi tím dokončíme ty lodě, co máme v plánu. Tu stanici jsme tam zničili, nebo ne? Nezničili, že jo? Ale oni tady udělali na červí díry, to budeme muset zlikvidovat vůbec prioritně. Jasně, kluci, doskoumáno. To vůbec považuji za poměrně zásadní. No, prosím, tak tohle ani nebyla bitva. Tohle ani nebyla bitva, jedeme se ošetřit. Tak. Je, oni se vzdali. No tak, lidi. Lidi, vidíte dvě vesmírné bitvy a jak to hezky dopadlo. Tak uděláme ještě jednu loď. No, hoši, já vím, že nás nemáte rádi. Já bych strašně chtěl říct, jako, že tomu nerozumím a že nás nechápete, ale přiznejme si, že realita je taková, že nás chápete velice dobře. Jakmile to půjde, tak vás budeme chtít anektovat. A v tuhle chvíli se budeme chystat na další válku. I když možná úplně nejdřív na tohle. Tady zlikvidovat ty piráty, to budeme prostě muset. V tomhle systému, kde jich je hodně nebo málo, hodně. Ale půjde to, půjde to. Naše flotila je na to skoro připravená. Takže, flotila, no. Ne, teď budeme vylepšovat budovy. Když můžeme, tak budeme stavit budovy. Teď chvíli máme mír konečně. Tak, a máme rozhodně co dělat. Co vy, kluci, půjdeš dělat sem. Tak, tady je to dobré. Na revaku to jde. Mohli bychom konečně postavit tu zoo, že jo. Už o tom mluvím léta. A ještě jsme se k tomu nedostali, 180 minerálů, ale jo, tak jako postavíme ji. Až to půjde. Hele, už jsou vazalové konistiáni, bezvadný. To je hezký, tak to má být, to už je budeme moc brzo anektovat. Tak, na mangu můžeme udělat aspoň elektrárnu. A budeme šetřit na zoo. Zoo nám neuškodí. Tak, kde máme naše velké kamarády, kteří nás nemají moc rádi. Ale už jsou loajální, no prosím. Integrace v roce 2245, to je hezký, to stačí. To bohatě stačí. Tomu bych se vůbec nebránil. Tak, vrať se. A až postavíme zoo, budeme pokračovat ve stavbě základen. A možná našetříme i na kolonizační loď, to mi teď možná přijde jako to vůbec nejzásadnější zase chvíli. Hele, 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 tenhle systém by měl být náš. Určitě. Tak. No hoši, my si s vámi jako ve finále docela budeme rozumět, když to vezmeme kolem a kolem, až na to, že teda jste otrokáři, cože? Cože vy, parchanti? Nar Authority, to si děláte srandu tady, co jako? Co jako, tohle jako má být vaše planeta? Tak to jako asi ne, ne? To nevadí, to vyřešíme, to všechno vyřešíme. To všechno vyřešíme, nemyslete si. Tak, dobrá, jak jsme na tom s těma minerálama a s tou zoo, která bude úplně úžasná a budou tam jezdit děti z celého sektoru a nejen sektoru. Bude to největší, jo, my vlastně nemůžeme furt. Jsem rád, že jsem to vymyslel, jsem rád, že jsme na to našetřili. A pak nic. To tak v životě občas bejvá. Že jste na něco úplně krásně připravený a pak se ukáže, že jste hovada a nejde vám to. Jo, tady bychom mohli udělat důl, to je bezvadný. Tady asi zatím nic a tady jsme na tom dobře. Maximálně vylepšíme tu vědeckou základnu. Tak, super. No a asi toho využijem. A natěžíme si revak. Krása už tady kopou. Koukám, že tato válka pořád trvá. To mě do jistý míry překvapuje. Noši, vy jako jste si vyhlásili válku, ale jinak vlastně nic se neděje, že jo? Já chci jenom zopakovat, že jako proti vám nic nemám. No, Vacegové vstoupili do paktu o neútočení s Frubalavama, ale to by snad pro nás neměl být zásadní problém, i když teda nepříjemný to je. To znamená, že je ve válce už moc nevyužijeme. No. Ale o to víc se můžeme spolehnout na Gratily. Aspoň. Když už nic.
No, kluci, furt jste superior, no jo, no jo. Víme, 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 vidíme. Fajn. Tak, asi bychom měli někde udělat i farmy nové. A nebojte co? Vylepšíme na téhle planetě hlavní budovu, až uděláme tu kolonizační loď. To by neměl být problém. A potom... Potom můžeme dělat farmy, to bude tak akorát. No a nás čeká zjevně další strom. Prosperita by nemusela být špatná. Vlastně všechno zlevní. To je dobrý. Harmonie není taky špatná. Ale supermasy. By pro nás taky nemusela být zlá, teda jako. Když problém je, že se hodí úplně všechno. Ona i ta dominace jako není špatná. Ale jo, jdeme na tu prosperitu. To je prostě levnější stavba těžebních stanic a to je hrozně šikovný. To... Ach jo, nelíbí se mi to, ale je to fakt to nejlepší, co můžeme dělat. A nový vědec, dáme... Oni jsou všichni víceméně na nic pro tuhle pozici, ale to nevadí. Tak jo... Ne, je to dobrý, nejsme na tom nějak extrémně špatně. Že bychom na tom mohli být líp, to je pravda. Ale zle na tom taky nejsme. Tak, tady uděláme další stanici, jednou vědeckou, a výborně. No jo, ale my nejdřív chceme tu kolonizační loď, že jo, to je samozřejmost, tak. A pak teprve budeme dělat, víte co? Pak budeme dělat tu lepší budovu na Sinistře. A tím i jednu, dvě, tři, čtyři lepší farmy, které trošku vyřeší ty naše problémy s jídlem. Alespoň základně. Ježišmarja, to vám teda povím, to je akce, to je akce tohle, to je úplně, se u toho potím. Jo, otázka zní jakou planetu teď, ale asi fakticky tuhle. Jenže to taky znamená, že potřebujeme silnější flotilu. Budeme muset prostě počkat, tak co pak? Wow. Pirátská, oj, ježiš, co tohle má být? To je obří pirátská bitevní loď. No dobře, no, tak jsme ztratili jednu vědeckou loď. To je velice, velice, velice nepříjemné pro nás. Ale co se dá dělat, aspoň doděláme naše hlavní lodě tady. A ten systém Ethiuk prostě dobijeme. Já bych strašně potřeboval štíty už. Vemte si, že pořád nemáme štíty. Ale budeme mít brzo autokanóny. A možná bychom mohli dát na každou korvetu, i když teď nevím, tady jestli autokanón může vůbec jít na korvetu, jo, to si nepamatuju. Ale kdyby jo, tak proč ne, mohli bychom ho tam dát. Aspoň jeden. Railgun, to je hezký, ale tak, zpracování minerálů. Dobře, korveto, můžeš mít autokanón. No, railgun dává větší zranění. Ale je méně přesný. Autokanón se rychleji dobíjí. No, jako není to zlá věc. Tak jeden autokanón bychom tam asi mohli dát. Na každou loď. Bude střílet prostě rychleji. To jako snad neuškodí nějak. Tak. No, ty nový motory si nemůžeme zatím dovolit, ale to nevadí. Tak, korvetky doděláme, prosím. To už jsou tři a pak ještě můžeme jednu a s tím budeme muset piráty prostě vytlačit z toho sektoru. Jinak jako není velká šance. Tak. No a ten sektor potřebujeme, že jo? To tam bude pro nás poměrně důležitý, jednou. Zatím to tak teda nevypadá, ale my ho prostě musíme mít. No a tyhle kluky budeme taky muset jednou dne porazit. Chtě nechtě. Jako jo, technologicky jsou slabší, ale to neznamená, že by nás nemohli rozsekat.
To vážně ne. Tak, ještě čekáme na jednu loď. Aspoň. Krása, možná ještě uděláme tu jednu. Jo, ona už se dělá, no to je vůbec nejlepší. Dobře, přátelé, já se s vámi zatím loučím. Uvidíme se u dalších dílů. No a prozatím z ne zcela příjemné pozice se s vámi loučím. Naschledanou.